Takže zdar borci, vítejte u dnešního kecacího videa, který pro tentokrát bude v pátek a pojďme si hned říct, o čem tohle video bude. Dneska se chci zaměřit na pokec o mědi, o tom, jak z ní vytěžit co nejvíc a dát vám třeba pár svých tipů a triků, jak svůj zisk z mědi maximálně navýšit. Pojďme o tom pokecat. Pro ty, kdo by to snad nevěděli, měď se nachází naprosto všude kolem nás. Je v každém elektromotoru, což znamená vysavače, oběhový čerpadla, pračky, ve kterých jsou samozřejmě elektromotory, nebo třeba takovýhle ventilátory. V první řadě je důležitý vždycky nějak takovouhle měď sehnat. Například tenhle ten ventilátor, který má poměrně velký a robustní motor, na kterém jsou i dvě části hliníku, tak jsem získal jenom tak, že jsem přijal makat k chlapovi a tohle se tam válelo na zahradě. Já jsem se ho zeptal, jestli to na něco má, on řekl, že ne, že je to na vyhození. Prostě jsem se na rovinu zeptal, mohl bych si to vzít a on jo, jasně, je to tvoje. Většinou potom přijde otázka, a na co to chceš, tak mu to řeknu na rovinu, hele, těžím z toho materiály, nebo tenhle ten motor by se mi zrovna hodil na nějaký projekt, který dělám a podobně. Ty lidi jsou hodně často vstřícní a ta věc je jim víceméně k ničemu, takže vám to hodně často dají. To je aspoň moje zkušenost, kterou s tím mám. Když nějaký takovýhle materiál dokážete sehnat, ať už jde o cokoliv, elektromotor, o celou pračku a nebo o cokoliv jiného, tak je nejdůležitější všechny ty materiály, které v tom jsou, vyčistit a rozdělit je. Například, jak jsme se bavili, u tohohle ventilátoru získat nějaký železo, ale především, a to kvůli čemu to dělám hlavně, tak je to měď. Měď je pro mě nejdůležitější, ale dávám si bacha i na ostatní materiály. Snažím se učit rozeznat hliník, což je hodně jednoduchý, stačí vám na to obyčejný magnet, který na to vlastně nefunguje. A samozřejmě železo, který pro mě jeden čas byl hodně velký vedlejší produkt, tak jsem ho prostě házal na hromadu, ale podívejte se teď na fakturu, kolik jsem za takový železo dostal. Bylo to vlastně něco okolo 7000, což mě hodně mile překvapilo, na to, že to pro mě byl vedlejší produkt, který bych byl schopný vlastně někomu darovat, tak po nějakém čase jsem ho akorát a měl jsem na něm takovýhle zisk. Takže pokud máte prostor, kam házet i železo, tak to určitě udělejte. Na železo bychom si mohli v podstatě udělat podobný krátký video, kde si můžeme říct, že třeba na sběr toho železa potřebujete poměrně dost místa a není radno to podceňovat, jako jsem to už udělal jednou já. Ale jak vidíte, i zisk z toho může být takový. Ale zpátky k mědi, ta je pro nás v tomhle videu důležitá. V první řadě, když tu měď získám, tak ji vyčistím a rozdělím ji do několik sort. Sorta číslo 1. Pěkná čistá měď. Ideálně takováhle měď z drátů. Ta je nejcennější a ve sběru za ní dostanete nejvíc peněz. Ty, co to od vás kupujou, tak rádi vidějí, když jsou to velký průměry, protože za menší průměry, tuším, co je pod milimetr, tak se dostává trošičku méně peněz. Takže určitě se pokusit sehnat co největší průměry, jelikož i když je holíte, tak tím velmi rychle dostanete čistou měď. Samozřejmě, když se holíte s malejma drátkama, tak i z těch dostanete takovýhle pěkný kus mědi, který něco váží. Tohle má něco okolo 2 až 2,5 kg. Ale ten zisk může být malinko menší, když ten kabel má menší průměr, to znamená milimetr a míň. Tohle to je ta nejlepší měď, kterou můžete získat. Ale samozřejmě jsou tady i jiný mědi, který z toho můžete dostat. Třeba z kabelů. Kabel, jak už jsme si několikrát říkali, rozdíl v něm oproti drátu je v tom, že má v sobě hodně malinkých, řekněme, drátků. Za kabely můžete taky získat poměrně dost peněz a v elektromotorech se jich taky vyskytuje velké množství. Takže to je druhá nejlepší sorta. Třetí, hodně žádaná a dobrá sorta, tak jsou měděné trubky. Pokud se vám podaří od někač získat měděné trubky, někomu je doma vyřezat a on vám je potom třeba dá, tak tohle to je další skvělá věc, za kterou vám ve sběru urvou ruce. Do kategorie nebo sorty číslo 4 rozděluji měď, která je horší kvality. Většinou je to trubková měď, která je sletovaná nebo je hnusná, nebo nedej bože, když někdo ty dráty nebo kabely vypaluje, to vlastně snižuje hodnotu té mědi. No a sorta číslo 5 jsou nerozholen kabely a dráty. Všechny tenhle ten materiál jde zpeněžit taky, akorát na těch drátech nesmí být koncovky, ale pokud jim to přivezete bez koncovek, tak i za tohle dostanete nějaký množství peněz, který je oproti rozholen mědi opravdu hodně menší, ale pokud máte například kabely, které se nedají rozholit, které mají moc malý průměry, nebo se s nima prostě nechcete párat, tak i ty jdou takovýmhle způsobem zhodnotit. Pokud všechny tyhle materiály rozdělíte do těchto sort
a vyčleníte si na to vždycky solo nějaký kýbl nebo něco podobného, kam, nebo nějakou bedínku, kam tyhle ty materiály budete takhle rozdělovat a pak jim je do sběru přivezete, dostanete určitě víc peněz. Když to tam přivezete naházený jako celek v jedný veliký bedně, on vám to bude počítat jako mix a za mix vám vždycky se snaží srazit tu cenu co nejníž a dát vám tak co nejmenší výtěžek za vaší tvrdou práci. To přece nechcete. Takže určitě měď rozdělujte do sort. Získáte tak větší zisk, je to jednoduchý. Tím se dostáváme k pravidlu číslo 2. Pokud chcete z té mědi dostat co nejvíc, musíte ji očistit a rozholit naprosto perfektně. Pokud tu měď neholíte, přicházíte o peníze. Já vím, že je to někdy štvaní, ale prostě pokud toho máte větší množství, je na čase zvážit, jestli se vám třeba neholí taková holička na kabely. Nebo jsou měděn vynutí vlastně v motorech například od lednice a i na ty se dá vyrobit speciální mašina, která vám vlastně hodně ušetří to, jak se do toho motoru dostat. Odkaz na tohle video vám dám dolů do popisku videa, tam ho najdete a můžete se podívat pro představu, jak taková mašina vypadá. Zkuste celý tenhle proces zautomatizovat. Pokud toho množství těch materiálů dokážete nazbírat hodně a pokud se budete snažit, tak mi věřte, že dřív nebo později to přijde. Lidi se o vás dozví, že tyhle materiály sbíráte a pak vám nabídnou, hele, budu vyhazovat pračku, nechceš jí? Hele, budu vyhazovat vapku, nechceš jí? Jasně, že to všechno chci. Jsou to všechno elektrospotřebiče, ve kterých se nachází měď, kterou já chci. Dobře, mám z toho nějaký plechy okolo a tohle, ale pokud to mám kde rozebrat a potom to třeba odvíz i jenom v blbém kufru auta, abych se zbavil těch plechů a zůstala mi jenom čistá měď, kterou já si potom podle velikosti a tříd rozdělím do těch svých kýblů, tak je to pro mě vždycky zisk. Ale jak už jsem se zmínil, ne všechno jde rozholit nebo vytěžit. Jsou například některé elektromotory, které jsou zalitý v plastu a i když je rozflákáte kladivem, k té mědi se dostáváte velmi, velmi těžko. V tomhle případě takovýhle elektromotory beru a dáváme opět do zvláštní bedny, kdy mu to převezu jako elektromotory, protože i za elektromotory dostanete prachy. A myslím si, že to funguje tak, že on v ten okamžik prostě nevidí, že z toho elektromotoru nepůjde tam někdo dostat jednoduše, takže vám to prostě zaplatí jako elektromotory. Samozřejmě zase je tu nějaká spodní a nějaká horní hranice, kolik vám za ty elektromotory může nabídnout. Tohle je například typický příklad věcí, které se nevyplatí těžit nebo se do nich dostávat. To jsou tyhle ty zmíněné elektromotory, je s tím hrozný boj a ve finále to za to ani moc nestojí, protože tím, jak je ten plast v té mědi zalitej, tak ta měď není ani tak kvalitní. A zároveň ty malinký kablíky, které prostě rozholit nejdou, nebo asi by šly, ale je s tím docela párání to z toho vyndat z té bužírky a zisk je z toho minimální. Takže některým věcem se vyhybám, ale jak už jsem říkal jednou, všechno to rozstřídím do sort, který potom odvezu na smeťák a tím se snažím maximalizovat zisk. Nezapomeňte, že bužírka, která vám z kabelů potom zbyde, tak jde zrecyklovat. Většinou se to dá vyrecyklovat do plastů. Já když byl ve sběrném dvoře, řekli mi, ať to do plastů hodím, protože tam prej bužírka a gumy jakoby patří, takže jsem to tam dal. Ne, že to budete házet do popelnice. Tip číslo 3. Vytvořte si železnou zásobu. Pokud rozholíte nějaký kabely, například takovýhle množství, což je zhruba 4 kg, a povezete to na smeťák nebo do sběru, tak jasně dávám za to prachy, ale dávám za to tabulkový peníze. Já to třeba dělám tak, že materiály těžím rok, někdy klidně i 2 roky a všechno si to schovávám do svých kýblů. A když toho mám větší množství a přijedete potom do toho sběrného dvora nebo na ten smeťák, tak tam samozřejmě můžete trošičku diskutovat o té ceně. Řeknete mu, hele, mám tady toho prostě třeba 100 kilo a chci za to trošku lepší cenu, než ty tady nabízíš, nebo tu maximální cenu, kterou tu máš, a nebo se prostě pojďme domluvit individuálně, protože jestli nechceš, tak já se seberu a odvezu to do smeťáku, který je tady 5 kilometrů vedle a domluvím se tam s ním na lepší ceně. Takže já to určitě dělám tak, že čím větší množství nazbíráte, ať už jde o jakýkoliv materiál, měď, musnas, hliník, co chcete, tak čím větší množství toho máte, tak tím větší hodnotu si vlastně můžete
kecat v tom sběru. Takže pokud to máte kde skladovat, určitě bych to tam nevozil každý týden, ale počkám si vždycky jednou za rok, jednou za dva roky, podle množství, který se mi za tu dobu podaří nashromáždit. Potom je tu prostor na tu debatu. Pokud se vám snad zdá, že na to nemáte prostor, například pokud se vám podaří někde ukořistit nějaký trubky a ty trubky nemáte kam vlastně naskládat, protože jich dáte pár do kýble a je to všechno plný, zapřemýšlejte nad tím, jestli by to nešlo nějakým způsobem slisovat. Zrovna třeba trubky zabírají poměrně hodně místa. Někdy ty trubky jdou zasunout do sebe, čímž trošičku místa ušetříte, ale někdy, a pokud jich máte hodně, tak se určitě vyplatí zvážit to, vzít palici velkou a ty trubky rozmlátit vlastně na placky. Tím dokážete taky ušetřit hodně místa a do toho kýble, který má jenom omezený objem, vy narvete daleko víc mědi, než když tam ty trubky jenom nandáte. Stejně tak do toho kýble já to nehážu, ale většinou se to tam snažím naskládat. A snažím se to tam naskládat tím stylem, že ten kýbl si vlastně položím a ty trubky tam skládám takhle jako na sebe, dokud nevyplním celý ten kýbl. Takže určitě se zapřemýšlejte, pokud máte nějaký problém s prostorem, s kýblema nebo jinýma nádobama, jak ten prostor ušetřit, jak ty věci slisovat, anebo si ten prostor prostě sám vytvořit. Zvažte, pokud máte hodně velký množství, jestli se třeba nevyplatí koupit plastovou popelnici na kolečkách. Viděl jsem to u jednoho amerického youtubera, který vlastně sbírá nerozholené kabely a jenom je háže do plastové popelnice, kterou potom v celku jednoduše, protože má plastový kolečka, když je plná, veme, odveze ji do auta, přiveze to na smeťák, tam ji vyklopí a má to zase zpátky. Ta plastová popelnice se dneska dá koupit okolo 2000, ta menší, což si myslím, že není zas takový drama, pokud mu tam pak přivezete ty kabely a vlastně, když máte tu plastovou popelnici jednou plnou, tak se vám ta hodnota té popelnice vrátí. Navíc, pokud jednou přestanete ty kabely sbírat, tak popelnice se doma vždycky hodí a vy to pokaždý můžete použít na jakýkoliv jiný bordel. Takže najděte vhodný nádoby. Když jste dokázali nazbírat dost materiálů, dokázali jste na to najít vhodný nádoby, ty materiály jste nějakým způsobem smáčkli a rozstřídili, začíná ta pravá zábava. Pokud toho máte velký množství a přišel váš den D, kdy jste se rozhodli všechen ten materiál vzít, naházet to do auta, odvíz na smeťák, určitě si zjistěte ceny ve všech smeťácích v nějakém vašem rozumném okolí. To, co máte v dojezdové vzdálenosti, tam prostě zavolejte a domluvte se s nima. Popište jim svoji situaci, kolik tým jedí máte, jak to vypadá, že jí máte rozstříděnou a jakou vám nabídnou cenu. Protože když vám nabídnou horší cenu, tak vy prostě zavoláte do smeťáku, který je vedle, tam to odvezete a domluvíte se s nima. Nebuďte při smlouvání agresivní, berte to jako zábavu a zkuste se s ním prostě domluvit. Zkuste mu navrhnout, jestli vám třeba dá výhodnější cenu, když dosáhnete nějakého množství. Jasně, že když tam povezete 5 kg mědi, tak jeho to nevytrhne, ale jakmile mu řeknete, že mu naschromáždíte 100 kg mědi a domluvíte se na nějaký lepší ceně, kterou vám on za to vlastně dá, to se přece vyplatí. Zkuste na to jít chytře. Zkuste si s těma lidma na smeťáku, který rozhodují o tom, jaký dostanete zisk, vytvořit nějaký vztah, řekněme, pracovně přátelský. Něco ve stylu, když tam jednou za čas přijedete, ať už vezete váš hlavní produkt, anebo třeba železo, který vás jako mě vůbec nevytrhne, zkuste s nima pokecat, jaký je zrovna počasí, jak se jim líbil hokej v televizi a takovýhle věci. S těma lidma, který vlastně rozhodou o mém zisku, se snažím budovat vztah. Vždycky s nima nějakým způsobem pokecám a když jsem tam třeba vozil nějaký papíry, tak jsem věděl, že za ty papíry bych dostal třeba 40 korun, tak jsem mu řekl, hele, nech si tady ty papíry. Potom je hodně jednodušší s nima vyjednat nějakou cenu. Nezapomeňte, že sice můžete jednat s majitelem smeťáku a pokusit se s ním domluvit, ale většinou, když tam ten materiál vezete, tak tu cenu se snažíte vyhandlovat u toho kluka, který stojí u té váhy. Takže buďte na něj milí, někdy pokud máte nějaký materiál, který vás nevytrhne, můžete mu ho tam zkusit nechat jako takovou malou úplatu. Kamarád třeba jezdí na smeťák a jelikož staví, tak potřebuje vyhazovat nějaký bordel. A jelikož na ten smeťák vždycky přiveze zhruba nějaký takovýhle klubko kabelů, který mu jsou ale k ničemu, takhle mu to tam šoupne, tak za to pak vlastně nemusí vůbec nic platit. On mu řekne, jo, odvez to nahoru na hromadu, on ho uplatil kabelama, který mu prostě zbyly z práce. A jak se říká, ruka ruku myje. A jak jsem říkal, nezapomeňte, že existuje jenom jedna sběrna v okolí. Do jedné sběrny vozím měď, do druhý vozím hliník, protože tam mi dají lepší cenu za to a tady zase za tohle. A můj tip číslo 5, je to finální tip, vždycky si vyčkám na správný okamžik.
ceny materiálů ve výkupu během roku stoupají a klesají. Pokud se nemýlím, většinou nejlepší ceny bývají z jara, to znamená nějaký březen. Nemusí to být pravidlo, ale zkuste si tohleto pohlídat. Roční období může rozhodnout o tom, kolik dostanete peněz. Cena ve výkupu těch materiálů během roku stoupá i klesá a vy to tam prostě nechcete vést, když je největší dno v tom výkupu. Jasně, že to tam chcete vést na špičce. Což mě přivádí k tomu, že u materiálů, který mám nasbíran, tak mám danou nějakou minimální hodnotu, za kterou vím, že bych ty materiály neprodal. Vím, že měď se pohybuje okolo 120 až 130 korun. Bavíme se teď o trubkový mědi. Vím, že takovouhle měď bych tam nikdy nevezl za 90 korun nebo za 100 korun, ale svý minimum mám nastaven jako 115 korun. Pokud budu nutně potřebovat nějaký prachy a vím, že to mám v té mědi, tak to vemu a odvezu to, když tam bude 115 korun. Ale jakmile tam bude 100 korun, tak vím, že i kdybych ty prachy sebe víc potřeboval, tak to tam prostě neodvezu. Někde si je půjčím a potom je zase vrátím. A splatím je třeba tím, že tu měď odvezu v okamžik, kdy bude na 130 korunách. Hlídejte si to a dávejte si bacha na to, kolik aktuálně ve výkupu je za jaký materiál. Zjistíte si, jak se ceny pohybují přes celý rok a neodvážejte to, když je to na nejnižším. Tak jo, borci, já doufám, že vám moje tipy aspoň trošičku pomohly. Jsem rád, že jste video dokoukali až sem a budu rád za vaše komentáře, zpětné vazby nebo třeba vaše zkušenosti, abych se i já od vás něco přiučil. Díky moc, borci, mějte se a zatím zdar.